Děkuji. Dobrý večer, děkuji uctivě. Teď jsem viděl titulek, že kvůli covidu už nikdy nebude svět a život takový, jako byl před covidem. No tak to vím taky, to jsem si nemusel číst. Koukal jsem, že v Británii s poměrně velkou pompou ohlásili, že ruší všechny opatření, ty karanténní a pracovní a tak dále. Pak se ukázalo, že 3/4 lidí se do práce vrátit nechtějí. A já je chápu, já s tím mám taky problémy. Že ten pracovní návyk on odpadá nebo se mění a koukal jsem, že oni řekli, že se ale budou muset některý vrátit a oni na to odpověděli, už nikdy se nevrátíme. Nebo to vidím v divadle jako herec. My jsme byli zvyklí, že jsme měli vždycky v létě prázdniny a po prázdninách se museli ty komedie oprášit, protože to trošku zapomenete a to aranžmá, kdo kdy jak mluví, kam se kdo hejbe, musí se to trošku přeskoušet. Tomu se říká oprašovačka, že si dáte 1-2 zkoušky a pak se to hraje. No ale my teď nehráli 2 roky. A ty lísky dlužíme. Jsme zadlužený jako herci vlastně. A teda ono je zadlužený hlavně divadlo, chudák, ale my vlastně si způsobem taky. No ale když po 2 letech tu hru čtete, tak to čtete jedním dechem, protože to už vůbec nevíte, o čem to bylo. A teď se zkouší, ale kromě toho zkoušení, který je třeba od 10 do 2 a pak ještě odpoledne a podobně, máme ráno testování a to se nám střídá antigenní a PCR, aby to nebyla nuda. A my dělali komedii, v kterých nás hraje 20 herců. Každý den antigeny, každý den PCR a každý den všichni negativní. Teď se ukázalo, že jsme s tím nikdo nepočítali. Takže my jsme to nakonec opravdu hráli. Ale byli jsme šťastní.